Čau bobani, dneska se vrátíme do dob, kdy se i v naší miničkole psalo husým vrkem. Zahrajeme si trioly s akcentama. Pro maximální efekt potřebujeme pořádný rozdíly, takže tichý rány hrajte opravdu potichu a akcenty pořádně na Tak vidíte, tohle cvíčo je pořádná výživa pro ruce a mozkový závity. Když to budete dělat denně, můžete vynechat super potraviny a všechny doplňky stravy. Za kapelu do Tap -Tap se s váma loučí Petr Burda a odebírejte tenhle kanál.